Americká centrální banka šokovala trhy. Jaká byla reakce akciových indexů? Blíží se souboj bankovních gigantů. A co akce Intel? Je to dobrá příležitost nebo naopak chytání padajícího nože? Tak jo, tam to bude řešit dnešním dělem investičního momenta, jako vždy se spolu takovou lehčenější formou. Podíváme na to nejdůležitější, co se stalo na finančních trzích tento týden. Tak pojďme na to. Začátek samozřejmě bude patřit do detailů zasedání americké centrální banky. Sami jsme nevěděli, jestli bude snížení o 25 bazických bodů nebo 50 bazických bodů. Mně se strašně líbí tohle memečko, které ukazuje na takovou tu falešnou iluzi. Jestli bude 50 bazických bodů, tak nás to možná zachrání. Jestli bude 25 bazických bodů, tak možná bude recese. Samozřejmě to je úplně mimo, protože víme, že to zvyšování úrokových sazeb se promítá na trh s velkým zpožděním. A sami vidíme, jak výrazně oslabuje trh práce vlastně až teď, více než 2 roky po tom prvním zvyšování sazeb. Takže opravdu, jestli bude recese, tak opravdu bude. Viděli jsme i spoustu ukazatelů, které možná ukazují na začátek recese, ať už to je to sum rule, nebo vlastně i ta denverze výnosové křivky, což Bank of America označila jako možný začátek recese. Takže samozřejmě, ať už bude americká centrální banka snižovat ty sazby jakkoliv agresivním tempem, tak možná té recesi se nevyhneme. Tak na začátek jsem nasadil trošku negativní notu, ale rozhodně si myslím, že těch 50 bazických bodů, o které nakonec americká centrální banka snížila sazby, tak to bylo docela pozitivně přijato. Strašně se mi líbí tohle memečko, které opravdu má obrovský potenciál. Jerome Powell sedící před počítačem, tady možná, že se ptá ChatGPT, jestli má snížit sazby o 25 nebo 50 bazických bodů. Před tím samotným rozhodnutím byly ty šance obrovsky vyrovnané. Měli jsme asi 55% pro 50 bazických bodů, zbytek tedy pro 45. Ještě k tomu dodal, že jenom 8% analytiků očekávalo, že by se sazby snížilo těch 50 bazických bodů. Většina z nich byla právě v tom druhém táboře a krásně to ukazuje, že pro analytikům se někdy nevyplatí věřit. I hned po tom snížení o 50 bazických bodů, samozřejmě celé sociální sítě zaplavily oslavné příspěvky na Jeroma Paula, toto je samozřejmě jeden z nich, že by byl na obálce časopisu Time. Viděli jsme, reakce akcí byla velmi pozitivní, S&P 500 si udělal historické maximum, se tak zlato, které vyskočilo opravdu téměř až na 2600 dolarů, takže obrovský růst těchto aktiv, pak trošku přišlo malé vystřízlivění, ale celkově ta reakce byla pozitivní. Toto zasedání bylo opravdu ale jedinečné, protože jsme nejen věděli, že ten inflexní bod, kdy asi bude americká centrální banka snižovat úrokové sazby, nevěděli jsme samozřejmě o kolik. Nicméně centrální banka zveřejnila i ekonomickou prognózu, kterou tady mám, a také projekci dot plot. To jsou ty body, kde jednotliví bankéři vidí právě ty úrokové sazby v tom delším období. Co se týká té projekce, tak ta doznala obrovských změn ve srovnání právě s červnem. To jsme samozřejmě očekávali. Pojďme se na to tedy podívat. HDP, tam výrazné změny nebyly, letos trošku nižší očeká centrální banka, což si zase nemyslím, že je úplně reálné, spíš očekám naopak více než 2% ve Spojených státech. Větší změna asi u nezaměstnanosti, ta letos výrazně vzroste, v příštím roce také, víme ale aspoň, že je tady klesající tendence, že ten trh práce by zase měl posilovat do toho roku 2027, takže tady uvidíme, jaká bude realita, samozřejmě ten trh práce může osobit ještě trošku více. Co se týká inflace, tak ta samozřejmě, tady jsou výrazně nižší očekávání. Cílu by měla dosáhnout v roce 2026, já si myslím, že to možná bude o rok dříve. Jádro inflace samozřejmě také pozitivní vývoj. To nejdůležitější ale tady vývoj úrokových sazeb. V centrální bance očekávají tento rok 1% katy, v příštím roce další 1% a v dalším období pak snížení na 29%, to je tedy nějaká ta neutrální sazba, kde asi teď vidí centrální banka to její úroveň. Letos tedy ještě asi 2x 25 bazických bodů, v příštím roce 4x 25 bazických bodů, takže uvidíme, jaká to bude nějaká realita. Několikrát jsme mluvili tady o té sezónnosti, že září opravdu je nejhorším měsícem pro akciové trhy. A právě 17. září je údajně ten bod inflexe, kdy opravdu trhy obrovsky spadnou. Tento týden to právě přicházelo přesně na ten den přes zasedání centrální banky, takže jsme očekávali obrovskou volatilitu. Opravdu to přicházelo přímo vhod, že mohli jsme očekávat nějaký propad akcí. Nicméně nic takového nepřišlo a sezónnost tady zatím bere za své, akcím se obrovsky daří, zlatu také, Bitcoinu také, takže tady asi není potřeba dělat si vrásky. Teď máme vývoj S&P 500 v těch posledních týdnech, vidíme tady tu reakci právě na zasedání centrální banky, i hned nám akce vyskočila na nějakých 5700 bodů, potom lidé vybírali zisky, ale dlouhodobě ta reakce je pozitivní, dokonce máme historické maximum opět 5735 bodů.
Akcie Intel teď mohou být docela atraktivní, možná tohle tu společnost sleduje spousta lidí, protože je to opravdu známé jméno. Tyto akcie se letos propadly o 60% a jsou takovým zářným příkladem toho, že koupit a držet se někdy nevyplácí. Když jste koupili akcie Intel na historickém maximu v roce 2000 a drželi doteď, tak jste ve ztrátě 70% bez započítání dividend, takže to je opravdu obrovský propad. Index Nasdaq mezi tím se ze 4násobil, takže Intel obrovsky zaostává za trhem, zaostávají za konkurencí, tomu se samozřejmě věnuje tohle memečko. Intel má obrovské problémy, je tam teď restrukturalizace, Intel měl problémy právě v přechodu na ty nižší výrobní procesy. Spojené státy ale udělili Intelu kontrakt ve výši 3,5 miliardy. Je to docela překvapivé, ale víme samozřejmě, že Spojené státy chtějí být nezávislé na Tajvanu, kde se vyrábí asi 90% těch nejvyspělejších čipů. A právě proto možná investují do Intelu, možná je to ale překvapivé, protože Intel opravdu má velké problémy. Na druhou stranu Intel je ale jedna z mála společností, která opravdu vyrábí ty své čipy. Nvidia a AMD se spoléhají právě na Taiwan Semiconductor. Intel vyrábí své čipy právě třeba i ve Spojených státech. Takže asi chápu, proč ve Spojených státech investují právě do Intelu. Nicméně nejsem si jistý, že to je opravdu to správné místo, kam by měli investovat. To ostatně vidíme tady, ta válka výrobců čipů je naprosto jasně daná, Nvidia obrovsky roste, AMD na tom je také dobře a Intel opravdu se obrovsky propadá. Ta společnost je ve ztrátě, akcie letos 60% minus, je tam obrovská restrukturalizace, letos by měli propustit snad 15% lidí a výrazně šetřit náklady, což si nejsem jistý, že je úplně ideální pro společnost, která by měla opravdu růst, v takto růstovém odvětví. Nicméně, co se týká toho kontraktu od americké vlády, tak možná to je nějaký bod inflexe, když se Intel začne zase vedat, protože dá se očekávat, že těch peněz z americké vlády by do Intelu mohlo přitéct ještě více, mohlo by to být opravdu taková otočka Intelu. Vlastně tady máme akcie, netradičně jsem použil týdenní graf, vidíme ten obrovský propad dlouhodobě, i tady od začátku roku. Dokonce i vidíme, že ta úroveň $20 je dlouhodobě nejnižší, je dokonce i níže, než bylo minimum z roku 2000, tedy z koronaviru. A takto nízko byly akcie Intel snad naposledy někdy v roce 2012. Takže Intel opravdu má za sebou velmi těžké období. Co se ale týká analytiků, tak ti jsou na Intel docela pozitivně naladění. Mají tam target price asi na $33. To znamená docela výrazný upside. Nicméně, já bych tady byl obrovský opatrný. Spíše mi to stále připomíná chytání padajícího nože. Dokud nebude nějaké další kontrakty, nebo dokud Intel nebude aspoň v zisku, tak si myslím, že tyhle akce jsou extrémně nebezpečné. Zdá se, že se tady chystá souboj bankovních gigantů na docela netradičním poli. Měli by se společnosti Goldman Sachs a JP Morgan utkat o to, kdo bude pokračovat v projektu Apple Card. To byl takový pokus tohoto giganta o vstup na bankovní trh, nějak zvýšit své tržby. Nebyl úplně povedený, musím říci. Co se týká té Apple Card, tak aktuálně tam lidé dluží asi $17 miliard. Tuhle kartu Apple založil spolu s Goldman Sachs. Musím říct, že možná Goldman Sachs se toho chtějí zbavit, protože když jsem koukal na poslední stres testy bank, tak právě Goldman Sachs měl opravdu nepřirozeně vysoké ztráty z kreditních karet, tady ty modelace. Takže Goldman Sachs si asi je vědom té expozice ke kreditním kartám. Je dost možné, že se právě tohoto projektu chce zbavit. Samozřejmě, kdo jiný by ho měl převzít než JP Morgan. Opravdu je to obrovská agenda a spolupráci s tak velkou společností jako Apple, tak zvládnou jenom ty opravdu gigantické banky. JP Morgan si myslím, že pro ně je to možná i prestižní ukazatel, také to, že většinou asi ten projekt získají za nižší cenu než za to dal Goldman Sachs, takže myslím si, že pro JP Morgan to může být docela zajímavé. Nicméně kreditní karty opravdu je to něco, co je teď ostře sledované. Ta míra delikvence tam obrovsky roste mezi koncem roku 2021 a současností se zdvojnásobila ve Spojených státech. Stejně tak roste i dluh na kreditních kartách a možná je to jedna z těch tikajících bomb právě v americké ekonomice. Tady máme akcie Apple, vidíme ten obrovský propad na začátku srpna, to byla ta flash crash, kdy padalo prakticky všechno, tady vidíme tu reakci na zasedání Fedu. Minulý týden jsme měli tu Apple Keynote, která si myslím, že byla docela pozitivní, Apple tam opět představil tu svůj Apple Intelligence, umělou inteligenci, tam si myslím, že může jít docela dobrý zdroj růstu, samozřejmě bych od Apple asi neočekával nějaký obrovský růst těch akcí, už tak je to největší společnost na světě, nicméně si myslím, že pokud to máte v portfoliu, tak to asi není špatná volba. Možná jste překvapení, že mluvím o Donaldu Trumpovi v souvislosti s kryptoměnami, kterým většinou patří právě zavedení investičního mementa. Nicméně z Donalda Trumpa se stala taková kryptoměnová modla. Asi můžeme říct, že kdyby byl Donald Trump zvolen prezidentem Spojených států, tak pro Bitcoin to může být opravdu velmi pozitivní. Donald Trump a tým lidí kolem něj a společnost, kterou podporuje, tak dokonce teď vytvořili nový token, který se jmenuje VLFI. Tenhle token by údajně neměl mít nějakou ekonomickou hodnotu, takže asi nemáte očekávat od toho nějaký výrazný růst ceny. Dokonce bude k dispozici pouze akreditovaným investorům.
Je to spíše způsob, jak jeho fanoušci mohou podpořit Donalda Trumpa a údajně i zainvestovat do jeho ochrany, což si myslím, že není úplně mimo, protože už minulý týden jsme viděli, že byl druhý pokus o atentát na Donalda Trumpa, takže tohle to si myslím, že rozhodně dá smysl. Nicméně, co se týká toho tokenu, tak asi 63% celkových tokenů půjde uživatelům, 17% na odměny, 20% pro ten tým. Je samozřejmě i spoustu kritiků, kteří říkají, že Donald Trump by se měl soustředit na reálné problémy a nedělat nějaké shitcoiny, které jsou pro zbytečné. Tak proč je Donald Trump modlou kryptoměnových investorů, tak to možná vidíme i tady, dokonce to oznámení na Twitter Spaces, tak jsem si tady udělal výstřižek, vidíme, co tam je opravdu za lidi. Už ty NFTčka v profilu jasně ukazují, že to jsou kryptoměnoví nadšenci, takže Donald Trump teď opravdu extrémně podporuje kryptoměny a několikrát říkal, že Spojené státy musí být číslem jedna, a dokonce se uvažovalo i o tom, že by udělal nějaký kryptoměnový rezervní fond, to samozřejmě možná hudbou budoucnosti, ale opravdu Donald Trump je pro kryptoměny asi tou lepší volbou než Kamala Harris. Tak a na závěr jeden šťastný příběh. Tento člověk měl nakoupené bitcoiny za 3 miliony dolarů. Musím říct, že je kupoval za mnohem méně. Nakoupil asi 43 bitcoinů v roce 2013. Tehdy za jeden zaplatil 140 dolarů. Bohužel ale ztratil své heslo a neměl k tomu přístup. A samozřejmě, jak rostl bitcoin, tak se z něj stal milionář dolarový. Nicméně opravdu 10 let se snažil získat to heslo. Měl ale nějaké přátelé, kteří byli programátoři a ty mu pomohli využít nějakou chybu v té aplikaci, která vytvářela právě ty hesla. A on se k tomu konečně dostal, údajně jim dal docela zajímavou odměnu a stále drží asi 30 bitcoinů. Prý by je prodal asi za 100 000 dolarů. Sám ale říkal, že jak je kupoval za 140 dolarů, takže by je prý všechny prodal za 40 000 dolarů, čemuž já osobně úplně nevěřím. Myslím si, že by je prodal asi rychleji. Opravdu je to úsměvný příběh, protože právě díky tomu, že k těm bitcoinům neměl přístup, tak ty obrovsky rostly na ceně. On se k ním dostal až v okamžiku, kdy měli asi 60 000 dolarů. Tak tady máme vývoj bitcoinu v posledních týdnech. Jak jsem říkal, že ta sezónnost, co se týká bitcoinu, tak v září je opravdu velmi špatná, tak zatím se spíše bitcoinu opravdu daří. Méně, stále bych si dal pozor, myslím si, že ta druhá polovina září může být relativně negativní, takže uvidíme, jaká bude reakce bitcoinu. Narážíme tady asi také na docela výraznou rezistenci. Příští týden nám pokračuje výsledková sezóna, opravdu už jenom pár men, končí nám ten kvartál, máme tady Costco, Accenture, Micron. Co se týká makroekonomických událostí, tak ve Spojených státech bude HDP, budou tam prodeje nových domů, důvěra spotřebitelů, hlavně PC inflace, a to je ta statistika, kterou sleduje centrální banka. V České republice se rozhodne o úrokových sazbách. Já vám děkuji za pozornost, doufám, že se vám dnešní díl líbil, budu se samozřejmě těšit příští týden. Mějte se krásně. Na shledanou.